dalšího videologu s Martinem Varnou. Dnes je téma reverse dieting. Česky řečeno dieta na ruby. Je to vlastně metoda, kterou můžete použít po dietě. Řekněme, že jste zhubli teďka třeba 10-20 kg tělesného tuku a teď jste si řekli super, já bych chtěl tak nějak pokračovat, nechtěl bych přibrat zpátky hned všechno, chtěl bych minimalizovat jeho efekt. To znamená, chtěl bych i po dietě udržet tuky relativně nízko a stojí mi to za to, že budu ještě dál i po té dietě něco dělat, či jak si pracovat s tou stravou. Samozřejmě, když skončí dieta, není špatně normálně klasicky navýšit prostě ten příjem té energie na takzvanou udržovačku, tedy na to, kolik spalujete, prostě abyste nepřibírali ani nehubli. Je důležité si ale uvědomit, že ta udržovačka už je někde jinde, než byla na začátku diety. To znamená, že teď spalujete samozřejmě méně. Jedním ze způsobů, jak se s tím poprat, když jste právě v situaci, že třeba jste nějaká žena, která prostě zjistí, aha, tyjo, ale já mám teď tu udržovačku po té dietě poměrně nízkou. To znamená, to, abych udržela to, jak vypadá, je pro mě teď velmi obtížné z hlediska jídla. To znamená, udržet se na úzdě tak, abych to zvládla. Tak to je přesně případ, kde si myslím, že ten reverse dieting může mít velký význam. Upozorňuji, reverse dieting není žádná zázračná metoda, kterou tady nějak propaguju nebo prodávám jako horse hoax. Není to ani vědecky zatím zkoumaný fenomén, ale zakládá se na praxi doktora Lejna Nordna, který už teď koučuje přes 15 let, má výživové vědy vystudované, má doktorát se zaměřením na svalovou proteinovou syntézu a leucin, biochemii a je koučem profesionálů, myslím, kulturistiky a fitness už 15 let, sám je profesionálním kulturistou i powerlifterem. To znamená, má vzdělání, má obrovskou praxi s tisíci klienty. A tahle ta metoda se mu osvědčila zvlášť u závodníků a závodnic bikin, kteří, jak asi víte, ti, co se trošku víc orientují, že u nich je velmi těžké udržet tu formu a potřebují prostě překlenout ty období po těch závodech co nejefektivněji pro to, aby se dokázali rozvíjet i pro další období, nebo myslím další soutěž třeba další rok, a zároveň, aby byli schopni mít normální život a aby to utáhli energeticky, mentálně a tak dále. To znamená, je vlastně ten reverse dieting zrovna pro vás. Záleží. Jo? Já neříkám, že to kdokoliv musí používat, můžete si to zvednout na tu udržovačku, ale stejně tak můžete po té dietě. Jak bych to konkrétně udělal? Jednoduchý návod. Upozorňuji, je to individuální. To znamená, že se může velmi dobře stát, že když si mě třeba najmete jako kouče, tak to udělám trošku jinak. Ale zároveň, pokud budete se řídit tímhletím, budete chápat to, jak to vysvětluju, a budete se řídit tím, jak myslet, tím kontextem kolem, tak si myslím, že neuškodí vyzkoušet si to klidně i sami. To znamená, skončili jste dietu. Máte tu formu, kterou jste chtěli mít. Teďka si zvýšíte zhruba na udržovačku ty kalorie, to znamená, záleží, fakt já nevím, jak už jste hubli, nevím, kolik spalujete, to znamená, vypočíst si to třeba pod aktuální tělesné hmotnosti plus minus. Přidat tyto kalorie. A teďka od tohohle bodu se budete snažit každý týden přidat 2 až 10% vašich tuků a vašich sacharidů. To znamená, jestli mám 100 gramů sacharidů, řekněme na den, a řekněme, že už to je ta moje udržovačka, mám samozřejmě na straně ty další mikroživiny, tak by to mohlo znamenat, že do příště si to zvýším ze 110 na třeba 102. Ze 100 na 102 nebo až na 110. To znamená, přidám 2 až 8 gramů sacharidů. To samé platí u těch tuků. Tam zase to číslo bude menší u těch tuků většinou, protože mají více kalorií. A zjednodušeně řečeno si to vypočtejte i takhle. Proč je tam to rozmezí? No protože je to individuální. Za prvé je rozdíl přidávat člověku, který má 3000 kalorií na den, na to, aby udržoval. Je rozdíl přidávat člověku, který má 1200 kalorií, bude se tam jinak jiné množství přidávat. A taky je důležité si uvědomit, že je tam i různá ta odezva. Je to skutečně individuální. Chci tedy říct, vy si přidáte potom týdnu, třeba, já nevím, vymyslím si třeba 4% sacharidů a třeba 2% tuku, vymyslím si. A teď další týden zjistíte, tyjo, já hubnu. Tak co to znamená? To může znamenat to, že v tom dalším týdnu si můžete pravděpodobně přidat více než ty 4% sacharidů a 2% tuku. Takže tam zvolíte to tempo trošku rychlejší. Ale když se stane někomu jinému, že si přidá, zase vymyslím si, třeba si přidá 5% sacharidů, 5% tuku a zjistí, tyjo, mi stoupl pas nahoru třeba. Tak si to nechá tak ten týden. A nebo si přidá jenom 2%. Pointa je, že vy se snažíte to stupňovat individuálně podle té odezvy vašeho těla, jestli přibíráte, hubnete a tak dále. Prosím vás lidi, tohle je zjednodušený návod, ale musím přidat
jasnou informaci, že je důležité, aby vám to fungovalo kvalitně, mít ošetřený i ten výdej energie. Protože kromě toho, že nějak jíte, tak máte i nějaký výdej. A to ovlivňuje to, kolik spalujete. Na rovinu, zdá se, podle toho, co víme vědecky, že většina toho efektu reverse dietingu, i podle mé praxe mi to tak přijde, dělá právě ten NEAT. Myšleno Non-Exercise Activity Thermogenesis. Česky pro vás výdej energie za aktivity nesportovního charakteru během dne. To znamená, tak jak teď mávám rukama, nebo když budu klepat nohou pod stolem z nervozity, nebo když budu chodit teďka více po kanceláři, když budu nahrávat klientovi zvukovku nebo s někým telefonovat, tak to mám vyšší ten výdej té energie během dne. To znamená, že jsem buď to na kofeinu, nebo mám poměrně dost energie. Jsem takový aktivní. Když budu ale dlouho v dietě, tak se mi tohle sníží, budu víc unavený a budu snažit šetřit energii, budu mluvit potichu, nebudu se moc cípat a nebudu dělat tyhle ty věci, co dělám klasicky lidi. Tím chci říct to, že tím klesne i ten výdej energie. Proč to tělo dělá? Šetří během té diety. Jenomže po té dietě se tohleto, stejně s těmi dalšími metabolickými adaptacemi během diety, na to případně můžeme dát další video časem, zvedá postupně. To znamená, když vy začnete po té dietě hned se cpat, tak ten pocit té energie a té únavy se většinou nezlepší hned, ale trvá to nějakou dobu. Ale během toho můžete nabrat nějaké tuky. Reverse dieting vám pomáhá postupně zvyšovat ty kalorie, myslím, abyste je najednou narazově zvýšili. A když se to udělá kvalitně, tak to může fungovat pěkně s tím, že vy vlastně jak přidáváte po troškách toho jídlo, to jídlo, tak mezi tím jste trošku více energičtí a zjednodušeně řečeno, můžete třeba udělat více kroků. Budete více takový neurotičtí jako já teďka, nebudete takový tí unavení a tak dál. To se za ten den nazbírá, to může být jeden z vlivů. A jak už jsme si teď řekli, asi jste z toho pochopili, že ten výdej energie dost ovlivňuje to, kolik můžete sníst, aby se stalo to nebo to myšleno. Jestli já dneska nachodím 10 000 kroků, nebo jich nachodím 2000, bude zásadní rozdíl pro to, kolik můžu sníst na talíři jídla a zároveň hubnout. Takže doporučuju během toho reverzu si nastavit aktivity, rozumně. Takže příklad, během diety vymyslím si, jsem cvičil 5x týdně ve fitku hodinku, strašně jsem to hrotil, bavilo mě to, a ještě jsem měl třeba 3 aerobky 60 minut. Já jsem to schválně napálil, neříkám, že takhle všichni musíte fungovat. A teďka si řeknu, super, zhubil jsem, asi nebudu cvičit 5x týdně hodinku, protože to fitness není úplně jediné, co mě zajímá, asi nebudu k tomu mít ještě 3 hodinky aerobky do konce života. Ale myslím si, že zvládnu 3x týdně hoďku a půl si zacvičit a že jednou týdně o víkendu zvládnu 2 hoďky hory nebo si jít zaběhat, řekněme. To je udržitelné pro mě, já jsem se tak rozhodl. To si tedy nastavím, tohle budu držet ty další týdny a vůči tomu budu postupně zvedat tu energii, myslím ty kalorie. V případě, že se na tohle s prominutím vykašlu a budu mít totálně náhodné aktivity, jednou týdně budu cvičit. Jeden týden budu cvičit jednou do fitka, další týden budu mít 20 000 kroků průměr, budu chodit každý den nahoře a tak dál, tak logicky bude se mi prostě kývat i ten výsledek. Jo, to znamená, že budete mít tak extrémní rozdíly v tom spalování, že prostě můžete hubnout, přibírat různě. Stejně tak i během diety, dám vám velký tip svému poradci nebo koučovi, nadiktujte to, co skutečně budete dělat a skutečně a rozumně to dodržujte a snažte se mít konzistentně podobné aktivity. Čím větší tam máte výkyvy, tím větší jsou výkyvy na té stravě a tedy na těch výsledcích. Jo? To znamená, nějaký režim aktivit, který zvládnu, který vím, že bude v pohodě si nastavit a vůči tomu stupňovat. Dostanu na udržovačku kalorie a pak přidávám 2 až 10% sacharidů a tuku každý týden. Tímhle způsobem se snažím zvednout to, na kolika kaloriích plus minus udržím to, jak vypadám. A samozřejmě to nebude do nekonečna, to znamená, že se nedostanete na 5000 kalorií pravděpodobně a nebudete u toho udržovat vyrýsovanou formu, ale u spousty lidí to funguje tak, že si fakt zvýší to, kolik nají, stabilizují si ten režim a hlavně během toho režimu po dietě si upevní ty nové návyky. Protože jsme si říkali, už necvičím 5x týdně a 3 aerobky, ale cvičím 3x týdně a 1 aerobka. Takže já si navyknu na tohle, navyknu si na to, že jím více a více, vytvořím si kolem toho ty návyky, protože já dodržuju ty cíle. A vím, jaké jim jídla, jaké mám různé přílohy, hlavní jídla a tak dál. A na tom budu potom stavět, když si řeknu, OK, ty já už nechci nějaký reverse, já už ani nechci si psat třeba do nějakých aplikací jídlo a bude to udržitelnější. A taky z hlavy budu mít mnohem lepší odhad o tom, kolik která z těch potravin, co jim má zhruba kalorií, kolik zhruba já mám na den a budu schopen s tím rozpočtem lépe pracovat. Tak jako malé dítě, když se postupně naučí o tom, kolik má hodnotu tého 10 korun nebo 20 korun od mamky, a bude vědět, že za to třeba vyjde jedno lízátko a jedna tyčinka. Ale taky bude vědět, že když si koupí jenom lízátko a ušetří si, tak třeba za 4 týdny si může koupit nějaké autíčko, na které se těšil. Podobně je to s jídlem.
máte nějaký rozpočet energie, jídla stojí nějaké kalorie a vy se učíte z toho vycházet tak, abyste byli zdraví, abyste to nějak udrželi, ale zároveň abyste si občas mohli dát, co chcete. A tak jako to dítě se naučí z hlavy ty ceny lízat, tak jako kolik mamka dává kapesné, tak i vy se můžete tyhle věci praxí naučit. Reverse dieting může být fajn metoda, velmi se mi osvědčila, velmi ji doporučuji zkusit, ať už to děláte s koučem nebo sami, ale určitě i když neumíte nebo nepoužijete reverse dieting, neznamená to, že končí váš život. Snažte se ale i po dietě rozumně postupovat, protože jojo efekt je prostě velký problém ve společnosti a většina lidí, co zhubne, tak potom zase zpátky přibere, protože si nevytvoří kvalitní udržitelné návyky. Tím pádem je to pak těžké udržet. A jak většina lidí zhubne, přestane totálně jíst, hlavně bílkoviny, a necvičí. To znamená, velmi se sníží svalová hmota během té diety, sice zhubne nějaké tuky, ale má menší potenciál spalovat. Něco jako kdybyste do auta dali menší motor. Máte menší potenciál spalit více benzínu. Tak jako já, kdybych měl poloviční svaly, než mám teďka, tak nejsem schopen odcvičit s takovýma činkama, udat takový výkon a tedy si v tom fitku spalit tolik kalorií jako teď. A další věc, tělo, když máte, neříkám, že u mě zrovna by mělo polovinu svalů, že by to bylo takový problém, ale třeba u žen, co nemají moc těch svalů a sníží se ještě ta svalovina, tak to souvisí s tím efektem, to tělo prostě chce dostat ty svaly zpátky, protože je to důležité pro mobilitu a tak dále. A tedy většinou pak tam mají větší ten regain těch tuků. To znamená, že naberou po dietě s nás zpátky. Takže z bílkovin nejsou syté, protože je nejí, nemají dost svaloviny. A co se stane po dietě? Takže nás ztratila brutálně hodně svalů pravděpodobně, rozhodila si jenom stravovací návyky, nemá tušení vůbec, jak má dále jíst, aby to vůbec udržela, odmítá cvičit, odmítá jíst bílkoviny, takže bude mít brutální hlad, brutální únavu a velmi lehce přibere další tuky. Takže si vemte, že ta holka po té dietě tím efektem pravděpodobně přibere další tuky a svalů má méně, než měla před dietou. Takže skončila tak, že před dietou měla více svalů, než má po dietě, ale tuku má třeba stejně, protože to po dietě přibere. A tak se to točí dál a dál. To znamená, pro vás je zásadní přidat silový trénink, jakékoliv cvičení, sport, cokoliv, co trošku se hýbete, zatěžuje, zvýšit bílkoviny a jít na to rozumně. A zase tady už chápete u toho snad i ten význam toho reverse dietingu. Rozumně postupně zhodit tu a potom rozumně pracovat dále s tou stravou tak, aby to bylo nějak udržitelné, aby ten klient byl připraven na tu cestu dál. No, snad jsem to řekl dostatečně dobře. Určitě doporučím používat i krokoměr, tím si můžete pěkně regulovat ten výdej energie a hlídat si zhruba, kolik toho nachodíte. A to bude pro dnešek vše. Těším se na příště. Be effective.